Sheffieldu se zase točí kolo štěstí, ale teď vyhrává každý dvakrát, tak nejdříve slevy. Na motorovou kosu 72%! Sekačka zadarmo! Ajšak! Ale počkat, a co druhá výhra vaše vkladní knížky? Pro vás, paní, 2000 korun. A pro vás knížka s 1500. Fakt? Neděkujte, vkladní knížku dostávají všichni. U Mamfieldu vyhrává každý a teď dokonce dvakrát! Jestli čekáte na pivo vyrobené z nejlepších surovin, dobře vyzrálé, které má říz, uhasí žízeň a skvěle chutná, tak si chvilku počkejte. Jestli čekáte na něco jiného, tak to si počkáte. Staropramen. Znáte ten nepříjemný pocit ve vašich ústech? A jaké je to se žvíkačkou Winterfresh? Dejte si Winterfresh. Letová svěže, prosvěží dech. To trvá a trvá a trvá. Dejte si Winterfresh. Pro ledově svěží dech, co trvá. Jmenuji se Václav Bláha, pračky opravuju 26 let. Nejvíc problémů na opravách praček je s usazování vodního kamene. Tady je buben, kde se kalgon nikdy nepoužíval. Tak to vypadá buben, kde se kalgon přidává do pracích prostředků. Proto vám doporučuji, přidávejte kalgon ke každému praní. Dlouhý život pro vaši pračku, váš kalgon. Daj mi moc. Je. Nové preclíky Flips od Nestlé. Křupavé slané preclíky polité čokoládou. Preclíky? Polité čokoládou? Děláte si legraci, ne? Řekni mi, kdo normální by si koupil preclíky polité čokoládou. Preclíky Flips od Nestlé. Zachutnají vám, ani nebudete vědět proč. Chut, fakt smět. Zase je to ucpané. A to je pořád dokola. Zkouším cokoliv. Ale já ti teď ukážu. Počkejte, Tyret Profesionál překoná každou překážku. Hustý gel pronikne hluboko do odpadu a odstraní i ty nejsilnější usazeniny. Neuvěřitelné. Funguje to. A dlouho bude. Tyret Profesionál je bezpečný na všechny typy potrubí. Proto je také doporučován cechem instalatér. Tyret Profesionál překoná každou překážku. Jedině Pegas v lednu nabízí jeden měsíční paušál zdarma ke každému standardnímu tarifu. A navíc za 1 korunu mobil roku Nokia 5110. A to už se přece vyplatí. Pegas. Vždy o důvod víc, proč být s námi. Milí diváci, již podruhé vás zveme na návštěvu podařené rodinky pana Homolky, a to v české filmové komedii režiséra Jaroslava Papouška, natočené v roce 1970. Homolkovi si pořídili nové auto a teprve teď jsou hogo-fogo. Máte-li chuť, můžete je doprovodit při jejich první jízdě do jihočeské vesničky, kde žijí rodiče baby Homolkové.